Takže Admira dneska prohrála na kopaní 1-2. Kde hledá příčiny? No, příčiny jsou jednoduché. Určitě jsem říkal, že nejlepší tým, s kterým jsme hráli v Kopanina, že asi zaslouženě vedou ten přebor. Musím říct, že zbytečně jsme se nechali zatlačit v první půlce, z toho teda pramenili nějaké šance a taky zasloužený vedení 1-0. V druhé půlce mi přišlo, že se hra vyrovnala, bohužel na tomhle terénu se úplně fotbal hrál nedal. Ale určitě se bojovalo hodně a pro nás škoda, že jsme nevyrovnali. No. Z vaší strany ta první půle asi všichni čekali víc, protože ty jarní prognózy, nebo spíš ani ne prognózy, jako výsledky, které jste měli, tak byli jste poměrně bojácní, a tak čím to bylo? No, hlavně nám chyběli tři hráči ze základní sestavy. U nás určitě Michal Jerhot největší oslabení v záložní řadě. To nás trochu oslabilo, protože nehráli kluci to, co jsme si představovali úplně. No, ale fakt jsme trošku udělali změnu nějakou do druhého poločasu a hra se jako zlepšila, takže bohužel góly jsme nedali, takže výsledek 2-1 tak skončilo. Jakl opět gól z penalty, to je už je evergreen soutěže snad. No jo, tak je dobrý, že si věří, chodí na ně, no tak snad mu to vydrží. No. Četli jsme vaše plány pro jaro, Admira zatím asi spokojená s umístěním celkovým a samozřejmě jsou jarní části, ale i celková pozice pro rezervu přeboru. Dobrá práce, ne? No, určitě, já myslím, že nejdřív se nás ptali, jestli chceme hrát o záchranu nebo na jakém místě, jsme řekli, že určitě ne. A jdeme zápas o zápasu, na každý zápas se jdeme vyhrát, bodovat, že tým je kvalitní, sice mladý, ale přijde mi, že hráči vyrostli psychicky, takže co se týče výsledků, já myslím, že tomu odpovídá. Prima, takže děkujeme za návštěvu Kopaniny a budeme držet palce do další bojů. Dobře, ať se daří vám taky. Dobře, já jsem zvládnutý. Děkuji velice.